první tratí, kam se trolejbusy po více jak 45 letech vrátily, je ta z Palmovky na Letňany. Od té doby je zde ve zkušebním provozu linka 58, což má svůj historický důvod. Linka 58 totiž v minulosti spojovala Libeň, Prosek, Letňany a Čakovice. Poprvé vyjeli trolejbusy v roce 1952. Celá trasa začínala zde, v zastávce u Kříže, kde cestující přestupovali z tramvají. Sem se trolejbusy dostávaly po manipulační trati od Rostanky, kde měli vozovnu. Od Kříže trať vedla Prosekskou ulicí na Prosek. Skrz něj se dostávala ulicí Nad Krocínkou, která se stáčí na sever a navazovala na ní ulice Letňanská. Touto ulicí se pak projíždělo do Letňan, ale díky městskému okruhu a mimoúrovňové křižovatce původní trasu těžko projdeme. Letňany trolejbusy projížděly v celé délce ulicí Beranovou, a to včetně dnes nepřístupného areálu Avie. Jediným vychýlením od Beranovy ulice byla jednostopá smyčka vedená ulicemi Dudkova, Tvrdého a Rychnovského. Před Čakovickým železničním přejezdem se pak nacházelo samotné obratiště v dnešních ulicích k Avii a za Avií. Zajímavostí je, že v době provozu trolejbusové linky Letňany a Čakovice nebyly součástí Prahy. Můžeme tak říct, že se jednalo o regionální trolejbusovou linku. Linka dojezdila v roce 1956, kdy napřed byl provoz přerušen kvůli propadu ulice Nad Krocínkou, ale nakonec se sem trolejbusy nevrátily vůbec. Během jejího provozu došlo k jen drobným úpravám tratě, které proběhly v roce 1956 a šlo o přemístění smyčky u Kříže do Srbovy ulice a přeložení Letňanské ulice do východnější polohy. Mohlo by se zdát, že tímto trolejbusy v Letňanech skončily, ale není tomu tak. V roce 2017 se vrátilo trolejové vedení do Prosecké ulice a vrátila se také linka 58, která spojuje Palmovku a Letňanský terminál. A v plánu je i trolejbusy do Čakovic vrátit, a to zatrojováním současné linky 140. Oproti současnému stavu se ale trolejbusy na Palmovce budou otáčet blokově. Přijedou od Balabenky a Palmovku opustí Zenklovou ulicí, kde se u Kříže napojí na Proseckou ulici, ve které bude trolejové vedení prodlouženo až na Prosek. K Letňanům pak trolejbusy pojedou na baterie a od terminálu začne druhá část tratě. V terminálu vznikne smyčka a trať povede celou Tupelovou ulicí až k obchodnímu centru Čakovice. Zde na kruhovém objezdu se pak celá trať uzavře. Takže by zde trolejbusy mohly jezdit neustále dokola z Klacky na trolej. Poslední úsek, a to přes Čakovice do Myškovic, se pak zvládne na baterie.